Tak přátelé, pokud se vám stane, že zouváte na jaře zimní gumy a máte tam ty kamínky, tak já, darebák, jsem to neudělal, ale vy to udělejte hned, jak je chcete ukládat na zimu, nebo pardon, na léto, tak vemte šroubovák a lehce ty kamínky povyndejte. Protože je to zbytečný, aby tam ten byl, zastavoval tam ten design a vlastně tam způsoboval nějakou zbytečnost. No, takže projděte to kolo, takhle je to chvilička. Já sám to nikdy nedělal a teď vám to tlačím do hlavy, ale myslím si, že je to dobrá věc. Ta guma si odpočne. Někdy se i říká, že by se měla malinko upustit, ale jenom opravdu malinko, aby neměla tolik tlaku v sobě a to už je pak na vás. No, takže tohle, já myslím, že to jsou pěkný gumy. Takže Nikolka už točí, připravuje, už to nadzvednul, autíčko jedno už je přemdaný. A Nikolko, na druhou stranu, teď už to zatahuješ, musíš na druhou, aby si povoloval, jo? Tam. Ano, ano, ano. Proti směru hodinových ručiček, tak, vytáčíš. Perfektní. Pořádně si ho tam zasuň ho tam pořádně dovnitř a krásně. A máš kolečko už volný? Ukáž? Ještě není volný, to nemůžeš ještě povolovat, to nikdy nedělejte, protože si pak ty náběji na ty šrouby zničíte, jo? Takže já ještě budu pumpovat. Hele, Nikolko, ještě to asi leze. Jestli chceš, tak pumpuj. Ono už to tak lehce nejde, ale ty jsi zase vyrost, jsi zase o rok starší kluk a větší. Takže takhle nějak, přátelé. Jo, zase sundává ta letní, poukněte na ty kamínky. Tadyhle taky jsou. Takže hned jak se to vyndá, je to třeba očistit a uložit ty kola. Mějte se krásně, co daří.